Šmírající koníček je erotický klub pro homohokenšíry ze sci-fi novely Fický detektiv Art Fox Chip Hainhulu. Hokenšír je policejní oficír úřadu Foré a tohle je podcast věnovaný Art Forkovi. A aby jsme si to urovnali hned na začátku, ty jsi vlastně právě přišel do šmírajícího koníčka. Uchyláku jeden. Vítej ve šmírajícím koníčkovi. Vítej na baru. Co si dáš pití? Já piju soju. Teď ne, ale... A soju si nalejeme spolu, jo? Tak se to dělá. Kombe! V každém případě... Já si dám borůvkový. No, šmírající koníček tě vítá, vítá tě ve svém homoprostoru a se mnou tady můžeš po očku šmírovat, co se děje v Artforkovi. Artfork. Moc jsme si toho o něm zatím vlastně nepověděli. Ale na druhou stranu jedině dobře, protože všechno má svůj čas. A přeci jenom Artfork je zahalený tajemstvím. Je to postava, o který víme vlastně jako málo a vždycky se na ní něco objeví. Pro mě je důležitý, že... zosobňuje to, co lidi nemají rádi. Jako nos má jako bramboru třeba. Kdo má velký nos, kdo to má rád, jo? Jo, jsou jako hezký chlapi, co mají velký nos, jako znám takový. Ale tady ten nos vypadá fakt jak brambora, taková jako... Když jsem byl malej, tak jsem chodil na brambory. Babičkou tě dojo, děde vyvoral, my jsme je tam vybírali. Takže jsem něco těch brambor nazbíral, takže přesně vím, jaký... Nebo přesně vím, no dokážu si tam představit vlastně jakýkoliv. Jo? Ale zrovna teď vidím takovej ten brambor, co... Když se teď ty brambory sesypou do toho sklepa, jo? Nějakou dobu tam pobydou, trošku se zcvrknou, vyrostou na něm takový ty bílý prejtky. Tak to je Artforkův nos. No, a na tom má ty svoje kolejmovky. Na tom má ty svoje kolejmovky. No ale nedá se říct, že ho to určuje. Ale je to jako... A viděl jsem takový jedno porno, ve kterém klukovi spadla čepice a on chudák z toho byl celý. Málem ztratil erekci. Úplně ho to vyhodilo z konceptu. A mám pocit, že Artfork to má vlastně podobně, že kdyby mu spadly ty kolejmovky, tak nevím, co by dělal. No já vím, co by dělal. On není takovej. On to nenosí, že... On je nosí. To je jasný. A když se člověk podívá na tu knížku, já se tady koukám teď zrovna na ten přebal, tak kolejmovky, oni vypadají trošku jako, když vedle sebe, já nevím, k čemu bych to přirovnal. Vedle sebe, máte dva šneky a Rošná Peta vedle sebe dva šneky a oni udělají takový a rozprsnou se do všech stran. Akorát mají zabarvení spíš do takový krůtí, jako do barvy krůtího laloku. Těžko se to popisuje. Já už vím, jako vlastně úplně jednoduše. Vlastně kolejmovky vypadá jako... Jak se tomu říká? Kohoutí hřebínky otočený směrem dolů a místo sklíček mají takový ty plesnivý hudry barvy toho krocana. A jako kdyby se v nich šprajcly dvě sirky. To jsou kolejmovky. Tak to je popis vlastně
Jo, ty mu sedějí na tom poloplesnivým bramborovým nose, ze kterým mu koukají chlupy. Ale ne jako že pár. Tady to je jako kdyby mu z toho rost vlastně jako je filtr. A na hlavě má, na hlavě má no takovej klobrc, no. No Indiana Jones to není, když se člověk na něj podívá. To je jako ne. No, je dost ošuntělej. Rozhodně ne každému jako sluší Fedora, nebo jak se tomu klobouku říká. Jo, a tohle to není Fedora, tohle to je prostě, jo, on to dá na hlavu a vypadá hůř ještě než předtím. Jo, a stejně tak to má i s tím svým jako kabátem, jo, ten taky. I když, kdybyste ho svlíkli, tak ne, nechcete to vidět. Ale přes ten kabát mu svítí to vytrajsený mokvínský tetování, nebo tetování mokvínskou barvou. No, to je artwork, to je jeho popis. Takhle vypadá. Já se vlastně divím, že zažívá to, co zažívá v tom příběhu, v té knížce. Jako, až na to přijde, tak představte si ho v té situaci, jo. Každý si tam představí právě, jo, Harrisona Forda. Kdo by si nepředstavil Harrisona Forda jako artworka? Každý, každý. Ale pravda je, že Harrison Ford by si mohl zahrát artworka tak za 100 roku. A já si myslím, že by si spíš zahrál Jodu nebo někoho. Tak... A artwork není tak hezký jako Joda. Ne. Tak. No, tak já vlastně nevím, co jsem chtěl. Jo, já jsem chtěl dohnat jakýsi, jak to říct, jak se tomu říká? Já jsem chtěl do... Jo, rest. Mám tam resty. Mám tam resty. Jednak jsem si říkal, aby nebylo asi dobrý pokračovat dál, jako aniž bych nedovysvětlil to, co jsem nedovysvětlil. Jo, třeba ten ultra tenkej flítr. Já jsem tady nad ním ráno přemýšlel, když jsem se probudil. No, každý přemýšlí nad něčím jiným, jo? Jo, tak já nad ultra tenkým flítrem. A říkal jsem si, jak bych vám ho popsal, protože když půjdu do knížky, je tam něco jako taška. No tak jo, je to něco jako taška, ale to můžete říct, že jo, něco jako pes. A pes taky vypadá na 20 000 způsobů, jo? Čivava je taky pes, jo? Takže, ultratenký flítr. No. Řekněme si to takhle. Řekněme si slovo flítr. Jo, to tr, to je takový ten zvuk těch, jak se tomu říká? Jo, v 90. letech byly v módě takový ty kufříky, jo, podnikatelský, a když se tam otočily ty čísílka, jako se to odemklo a teď se odsunul ten zámeček, tak vyskočil ten čudlík zavírací a udělal tr. Takže si to můžeme představit jako takový flítr, jako takový spíš jako no něco jako taška, spíš něco jako kufřík, jo. A s tím, že flí určuje spíš takovou tu tenkost právě toho, jo, ultra tenký flítr. Tak tenký, že až s kupodivem, že by na něm byl nějaký takovýhle mechanismus, a právě protože na něm není, zavírá se to asi jinak, jak já nevím, tak je to taška. Jo? Takže na to jsme zapomněli. Myslím, že jsme tam hovořili taky o identifikační kartě. A identifikační karta je takový modul, který se strká do počítače palubního a zajišťuje názorovou myšlenkovou kompatibilitu. Mluvili jsme o sklíčkách do čmuchaček pro čmuchání valénského tabáku. No, teď jenom jak si to představit, že jo, sklíčka do čmuchaček. No, hlavně sklíčka, o sklíčkách do čmuchaček
se píše v druhé knize. Že brzo vlastně o ní hovořit, tady stačí, že se jako používají vlastně pro čmuchání valenského tabáku, ale tak vzhledem k tomu, že jsem něco publikoval už z té dvojky na webu, já ani nevím, jestli tam o tom píšu, tam je myslím to, že ty sklíčka, jak ono to je, že ty sklíčka, já vám nechci kecat, já už si taky prd pamatuju, to je hrozný. Tam, že je nějak kutají děti, že to je snad jediný, co můžou, jestli můžou teda kutat sklíčka do čmuchaček. Něco můžou, něco nemůžou. Ale možná, že zrovna ty sklíčka nemůžou. A doufám, že se doufám a že si teď nevymýšlím, že se to týká čmuchaček. Možná, jestli oni nedělají něco jiného. Ty vado. No, počkejte si. Hele, rok a budete vědět. Ústní náhrady, mluvil jsem o nich o ústních náhradách, což je takový běžný zboží v galaxii, stejně třeba jako čelistní podpory, přízdobenky a tekutý kapsle, stejně jako kapsle s tvrdobobnatými chulemi. Jo, jo, já tady teď koukám do toho seznamu příslušenství a jsou tady i ty kolejmovky. A kolejmovky, to jsem vám neřekl, jak nosí ten adfok ty kohouty na očích, jo, tak to jsou brýle pojmenované podle Kolejma. A Kolejm byl fínský kytarista, ale byl známý v celý mušremí. Jo? Tak. To je jenom k těm Kolejmovkám ještě. Takže to není, že jako nosil nějaký, jako... Ono to ani nejsou brýle. Jo? Ale vypadají, jako kdyby to byly brejle. Jo, my nosíme brejle jako na očích. Tady se nedá říct, že by nosili jako brejle. Jo, že by měli ten smysl toho. Jo, oni je jako... Oni je nosejí spíš jako všechno ostatní. Jako nějakou náhradu za něco. Jo, čelistní podpora. Čelistní podporu, podpěru potřebujete. Jo, když přijdou nějaký... Prostě změny v klimatu, jo, rozpadne se vám čelistní podpěra, tak najednou jste jako taková Meryl Streepová a Goldie Hawnová ve smrti sluší, když se rozbijou na konci na tom chodníku. Jo, něco takového vlastně. Zdravím všechny, kteří se narodili v 80. letech. Tak. A. A ústní náhrady, to je vlastně ta samý, jo, ústní náhrady, že vám upadne, jako upadnou vám ústa, tak je nahradíte jinýma, nejde o to, že máte ústa stejného typu, proto vlastně i jakoby spodoba všech těch postav v artworkově se tak mírně proměňuje, jo, že postava nějak začne na konci vypadat trošku jinak, já neříkám nějak výrazně jinak, že byste ji nepoznali, ale vlastně mají to štěstí, že jo, ty postavy, jo, nejsou furt stejný, jako musí si zvykat na svůj vzhled, trošku to je náročný na tu psychiku, ale na druhou stranu, hele, kdo tloustne, hubne, dokola, jo, někdy svaly, někdy ne, tak to zná, tak to zná. Tak, co jsme tam ještě měli? Přízdobenky, no tak chcete se přizdobit, jo, takže přízdobenky to je, to už nemá žádnou jinou funkci, jo, že právě, jo, mám nějaký nový vzhled, třeba se mi nelíbí, jakou mám ústní náhradu, no taky přizdobím něčím, jo. Tak, tekutý kapsule a kapsule s tvrdobobnatými chulemi, tak, chule do sluchadel, což je běžný zboží v galaxii. Kapsule s tvrdobobnatými chulemi a chule jsou do sluchadel. Sluchadla jsou jako kdyby uši. Pak tady máme třeba ty tekutý kapsule. To znamená, to je jako kdybyste si něco... ale nejsou s tvrdobobnatými chulemi, jsou to jenom tekutý kapsule. Podíváme se na kontext, já se to musím předsvaknout, abych vám tady nekecal. Já myslím, že tady o nich víc asi nepíšu. No, jako takhle.
Když jsem to psal, nechával jsem tam věci i jako kdyby bez... Jak se to řekne? Ne, bez... no jako bez... Znáte to. Jo, ze života. Máte nějaký slova, vůbec nevíte, co znamená. Jo? A tam, nebo víte, co znamená, ale nedokážete si to představit. Jo? A v Artworkovi jsou věci, které mají svoje pomenování, jako něco znamenají, ale nedokážete si to představit. A já, jako autor, jsem tomu nedával žádný specifický význam. Ne snad proto, že bych byl línej. To já zase jako línej nejsem. Já se to tady rozcvaknu, co jsem chtěl říct důležitýho. Teď se mi to úplně vyto. No jakože... Zapojte trochu fantazii. Tohle by mohla být vlastně otázka dnešního dílu. Co si představujete pod tekutými kapsulemi? Nebo jak si představujete kapsule s tvrdobobnatými chůlemi, když víte, že chůle jsou do sluchadel? Je to běžný zboží v galaxii, tudíž je potřeba, aby ho všichni měli. K čemu to bude sloužit? To je možná dnešní otázka, můžete mi to napsat jako odpověď, jaká je vaše představa. Tak takhle já jsem jakoby psal artwork, a jo, něco má jakoby konkrétní význam, jo, něco ne, tak úplně. Nebudu tady přece dělat, jak jsem chytrý, že jo. Já jsem chytrý, ale jen tak přiměřeně. Gimple bych asi nevystudoval. Po druhý už asi vůbec ne. Bože můj, kdybyste viděli moje maturitní vysvědčení. Tak, co jsme tam ještě měli? Jo, to se musím předsvaknout, ne do tohohle, ale do tohohle. Byla to první kapitola, my jsme se ještě prostě dál nedostali. Jo. Už se těším na ten šuviksový zvuk dnešního dílu, protože ten kabel mi tady jezdí po noze, tak to asi bude dělat celou dobu. Jo. Hadjinba. Magazín Hadjinba. Klíčenka od stroje Fá. A karty z plastu nutné k identifikaci na drážních lajnách. Bych tady měl napsat spíš Hadjin, že? Já tady vyhledávám to slovo ve slovníku, abych tam byl rychlejc, ale já ho tam asi nemám. A jde o to, že Hadjin je fíjskej poklad, který se nachází někde u Nastrinfat XC, no, kam se člověk, to je další věc, v celém Artworkovi není slovo člověk, tam žádný člověk není jako, to není jako člověčí příběh tohle, tam prostě člověka nenajdete. A takže se tam nikdo, nemám to snad ani, ani nevím, jestli tam pomenovaný, prostě obyvatel, se tam bez plastový karty jako nedostane. Potřebujete k tomu takovou plastovou kartu. A Artfork je expert na všechny tyhle ty otvírací mechanismy ve smyslu, že nic jako neumí otevřít. U všeho se strašně rozčiluje. Je samý kurva, kdo to má vědět, jak se to otvírá, jaký je k tomu kód. Jo, je úplně jako frustrovaný z toho, že jako neumí něco otevřít. Ale zrovna tohle, jo, přístup do Hadjinu jako moc neřeší. Zrovna tohle jediný. Ale jinak se setkává na své cestě s tolika věcma, jo, u kterých se rozčiluje, protože je úplně hotovej z toho. To je jako, když vy se rozčilujete u telefonu třeba, jo, že vám tam něco nefunguje, nebo u počítače prostě. Jak on tam má takhle tisíc jiných jako věcí. Takže Hadjin je vlastně jakoby takový fíjskej poklad, který ochraňujou báčtí trákové. Nejenom. On tam každý prostě nepřežije, když se tam dostane. Proto je tam taky takový zástup, jako zástup, zákaz vstupu. Jo. Protože tam jako, kdo tam přežije.
Jo, tam se to dočteme v nějaký kapitole, nevím v který, ale nebudu taky úplně všechno prozrazovat dopředu, že? Tak, Hajinba je magazín, jo. To je něco jako National Geographic vlastně. Jo, National Geographic, já ho teda viděl asi na Gimplu naposledy před 20 lety v Poličce, ať jsem ho možná neotevřel. Když já jsem takový ignorant. To je hrozný. No, takže něco jako National Geographic, prostě obrázky, nějaký povídání, jo. A artwork do tohohle z toho magazínu přispívá. No, něco tam jako vycvaká. Já teď ti nevím na co. Já myslím, že tam se jako nefotí vyloženě jako tam... No, taky se tam na to někde narazí, že... To není jako focení, to je taky nějaký speciální proces. No ale nicméně... Teď mi napadá, že to je něco jako... když si vyhledáte, co dělá... Barrett Oliver teď, jo? Barrett Oliver. Kdo by nevěděl, kdo by se nenarodil v 80. Je ten, který hrál Bastiana v Nekonečném příběhu. A on se dneska věnuje fotografii, ale ne jak tý klasický prostě, jo. V starém postupu. Tak. Hajinba, to bychom měli. Fa. Co je asi jako fa? Máme. No to jsem teda vyhrál, že fa máme v Nastín fa, tak cemi, no, že? Fa je prostě osobní automobil. Fa je osobní automobil a díky tomu jsem se dostal blíž i k drážním lajnám. Drážní lajny si můžeme představit něco jako nějakou dopravu, jako... něco jako městskou dopravu a zastávky jsou zvané koleje. Jo, že máš drážní lajnu a na ní jsou koleje. A koleje je něco jako zastávka. Jo, a teď když říkám FA je osobní automobil, tak taxínbo je vlastně jako taxi. Jo, že vlastně je to takový, jakoby, tak je to myšlený. Jo, když řeknu klíčky od FA, je to klíček od osobáku, když řeknu klíčky od taxínba, je to klíček od auta, služby taxi. Jo. No, a ještě něco jsme tam měli. Jo, takže karty z plastu jsou nutné k identifikaci na drážních lajnách a i po drážních lajnách se dostanete do Hajinu. No. Žvejka chrupsí. To mi přijde, to jako když se řekne Pedro, jako jo. Tady máme Pedro a tamhle prostě na FX6 mají chrupsí. Ty vado, já jsem hloupej nebo nejsem? Já jsem třeba, mám pocit, že jsem třeba vůbec nemluvil o Mahamu Flighterovi, jo. Že jsme, nebo jsme vůbec nemluvili o Namast prstý, jako. To se divím, že jsme o tom nemluvili, takový dvě důležitý jména, jako pro tu knížku. Pro ten příběh, jo, Mahamu Flighter a Namast prstý. Jenom si to připomeňme, zrovna zastřelili Mahamu Flighteru vůdce povstání džbánských ostrovlejců. My víme, že Artford byl, nebo je, členem balinguistických střel a teď si musí dávat pozor. Proč? No protože zastřelili Mahamu Flighteru, který je vůdce povstání džbánských ostrovlejců. A teď zabili mu kolegyni na mást prstý z koleje show v Čenžužej Hulí, poblíž chrámu Aktamu. Já ještě jsem, než jsem začal, jsem říkal, já jsem vám vůbec nepopsal Aktamu, jak vypadá, říkám. Je to chrám, je to památka. Je obrovsky jako vysoká, tak vysoká, že na světě, ve kterém my žijeme, nic tak vysokýho není a nikdy nebude. Nikdy nebude, protože kdyby to bylo na tomhle světě, tak ten svět se vychýlí ze své trajektorie. Což mi tak značuje něco o tom, jak je asi velký FX6 Fino.
Asi o dost. Někdy při psaní jako mívám dojem, že popisuju nějaký hlavičky špendlíku, jo, ale ve výsledku pak člověk zjistí, ty vado, teď to jako je obrovský. Teď to je ani možný, jako aby na tak malý plétě, jo, když si to teď takhle řeknu, bylo něco tak velkého. Jo, tak přirozeně nemůže být planeta FX6 tak malá, když na ní je tak velká jako památka typu chrám Aktamu. A člověk si říká, jako já si říkám, ty vado, k čemu mají tak velký chrám? Jako jsou věci, na které ani já jako autor nemám odpovědi. Říkám si, k čemu oni mají tak velký chrám? Hele, všechno jsem tam snad probral. Jako jo, mají víry, jo, starý, nový, všechno, jo. Tyjo, mají tam vědmy, mají tam všechno možný. Ale jakože bych si řekl, osvětlilo se mně jako autorovi, proč mají chrám Aktamu. Ne. Jako kolem chrámu Aktamu se jeden čas združují prostě báčtí trákové. Jako, jo, je to taková věc vlastně, jako taková, jako kolem toho se vlastně točí bytí a nebytí FX6, ale víc o tom prostě nevím. No budu já tady předstírat, že vím? Nemám nejmenší ponětí. Tak. No tak schválně se ještě podívám do slovníku, když teda jsem v něm, jestli tam je něco k Mahamu Flighterovi. Třeba teď tady vidím, že Mahamu Flighter nedostal odpovědi, se podíval do 3MD zrcátka Homeru. Což to není to, co hledám. No, víc se o něm jako tady v popisku nedozvím, prostě je to vůdce na Strinfát 1589 XC Mino, což tady je jako město, ve kterém žije Artfor. Je to vůdce džibáckých ostrovlejců. Na más prstý je pro změnu stejně jako Artfor, členka balingvistických střel. A je na kolejích show v Changeway Huli, což je poblíž chrámu Aktamo. Vlastně, když o tom povídám, chrám Aktamo je i na titulce knížky. Jo, tam jako nevypadá nějak jako obrovsky, ale jako tak je to malovaný s nadsázkou. Rozhodně prochází mrakama, až kam si hodně vysoko. Je to dost neurčitý tvar, blankitně modro, černo, mírně červeno, no kdo ví, jestli je osvětlený, nebo jo, je to takové, jako kdyby špalek, spíš takové jako kdyby tyč taková, jo, není tady nic konkrétního na ní namalovaného, vypadá to dost neurčitě a přitom kolem toho lítají dost určitě tady báčtí trákové na tom přebalu, jo, takže je takový chrám, já nevím, čemu bych to přirovnal, je to něco jako, že v životě je něco, co skladujete, nevíte proč to skladujete. Říkáte si, třeba se to bude jednou hodit. Tak to je něco podobného. Ježíši, koukám, že jsme se nějak překlenuli moc, už tady povídám moc dlouho. Takže, hele, cupy tam pryč. Pa, pa, pa.